Jak se těšíš na stopu? Jo, tak paráda. Akorát tomu trochu chybí ten sníh, tak to není ono, no. Tak to už se na to nemusím ptát. Tak jaký jste zvolili pneumatiky? Tak zvolili jsme takové starší zimní, protože léta moc nefungovaly, tak nechceme přezouvat, tak na tom baráku je asi zim potřeba. A těch zimák tady víc klouže, tak hodíme spíš ty pro diváky, tak. Takže je to spíš jízda pro diváky, než za nějakými medailemi. To určitě. Tak navíc máme vlastně civilní motor, sériový, takže když jsem viděl konkurenci, tak s ním asi nepůjde závodit, no. Takže je to spíš svezení pro radost a vyzkoušet si. Jasné, jasné. A pobavit diváky, no. Krbe zavazáš. Thank you.